Tak sem pojeď, ať je něco vidět na tom. Jo, no. No a... No, otáčej, ať nenarazíš. Doleva, plnou levou. No, drží tam, drž tam tu plnou levou, až se otočí zpátky. Pořád ji drž, ta pravá to potom chytne. No, dobrý. Dobrý, drž to. A pravou. Tak nech tu pravou. Tak to otočíme zase k nám. Já si to teda zkusím. Nechat projet tady takhle blíž. A to je jen tak ta. A ten vítr je hrozný. Manévr. A vybereme trochu. Levou. Já ti přidám trochu. To mu ještě jde pomalu, tak to zase nezatočí, víš, tak rychle. Levou. No a nechy rovně. No a vem to zase sem doleva. Dokázal by si přistát? No, jo. Tak počkej, v první řadě si zpomalíme. Pust tu ruku. Jdeš tam levou.
tě nekvrdlej s tím, co děláš. Prohlížíš ze zadu místo, aby si byl ve střehu, co se bude dít. Nebude se dít asi nic, kde nám to bude vítr. On to s tebou teda není dobrá. To je sranda, viď? Ne, není. No tak čemu se chechtáš? Jak hlupaňa. Tak se připrav. Ten vítr je hrozný, my neodstartujeme ani. Přistání asi nenatočíme, protože nemůžu říct.